Konferencí předsedkyň a předsedů parlamentů členských zemí Evropské unie pomyslně završíme české předsednictví v Radě Evropské unie. To bylo významně poznamenáno vpádem ruského agresora na Ukrajinu v únoru 2022. Bezpečnostní situace v Evropě od druhé světové války nikdy nebyla tak závažná. Jestliže chceme v této bezpečnostní krizi obstát, musíme udělat všechno pro to, aby Evropa byla silnější a odolnější. Základem k tomu je naše jednota a rozšiřování našeho společenství o podobně smýšlející země, což upevní naše bezpečí a stabilitu a posílí naši obranyschopnost. Je důležité, abychom vytrvali v podpoře Ukrajiny, dokud to bude potřeba. Ukrajinci totiž bojují i za nás všechny. Hrdinný boj Ukrajinců je bojem za naše společné hodnoty, za naši společnou budoucnost, za možnost o ní rozhodovat. Ruský agresor musí být poražen a musí za své jednání plně zaplatit. K definitivní a trvalé porážce ruského režimu přispějeme i tím, že se plně vyvážíme ze všech závislostí, které na něm, ale i jiných autoritářích máme. Proto je důležité, aby napříč celým světem demokratické země spolupracovaly. Jedině tak posílíme jistotu, že v těchto společných zkouškách uspějeme. České předsednictví v Radě Evropské unie probíhalo v době, která byla zkouškou pro celou Evropu. Vrcholila energetická krize. Z Ukrajiny k nám přicházeli lidé, kteří potřebovali pomoc. Každý z nás byl v jiné situaci. Často nebylo snadné najít společnou řeč, ale vždy se to nakonec podařilo. Jsme teď méně závislí na ruských zdrojích, podporujeme inovativní, energeticky suverénní ekonomiku, pomáháme všude, kde je to potřeba. A zvládneme i další zkoušky. Víme, že společně jsme silnější. Evropa ani svět zrovna neprochází lehkými časy. Mnoho výzev je stále ještě před námi a nám nezbyde, než se k ním postavit čelem. Důležité je, abychom spolu nepřestali komunikovat. Nemusíme spolu vždy a ve všem souhlasit, ale musíme společně hledat řešení. Nebude to vždy snadné, ale má smysl se o to znovu a znovu snažit. Opakovaně totiž dokazujeme, že v těžkých časech jsme schopni překonat rozdíly a shodnout se na tom podstatném.